České republice a podle mého názoru hodně v Evropě efektivní, ekonomické, racionální a environment friendly použití téhle té těžební metody, takže jednoduše prostě ne. Můj postoj tedy k vlastnímu průzkumu, který by se mohl provádět v České republice a kde by se mohly hledat zdroje břidlicového plynu, je tedy pozitivní, protože si myslím, že v České republice mohou existovat určité zásoby metanu, který stačil ještě se dostat do konvenčních ložisek a může se těžit metodou hydraulického štěpení. A myslím si, že rizika, která znám a která existují a která jsou spojena s tím, že se provádí nějaká technická činnost v krajině a která zasahuje samozřejmě ty nejbližší obyvatele, kteří tam žijí, tak tato rizika se dají eliminovat, je potřeba je s těmi lidmi probrat, přesvědčit je. A myslím si, že průzkum je důležitý v tom, aby Česká republika znala, jestli tady takový potenciál existuje, jestli se dá komerčně využít dneska, nebo se dá třeba komerčně využít v budoucnu a bránit některým aktivitám, aniž by bylo známo, jak ty aktivity probíhají a jaké výsledky vlastně můžou přinést, nebo jestli ty zdroje jsou, je hodně nerozumné a mělo by se v podstatě v průzkumu v České republice v této oblasti pokračovat. Koalice Stop HF, vedoucí národní kampaně. Otázka byla, jak se díváme vlastně na těžbu břidličných plynů v České republice. A to je prostě jednoznačný, těžbu tady nemůžeme připustit, protože problém je vlastně černobílé. Buď budeme těžit nebo zkoumat, anebo si zčistíme pitnou vodu. A ta metoda má obrovský problém v Americe a nelze oklopit do České republiky, protože tady jsou vlastně rozdíly mezi geologickou stavbou, zatímco Amerika je vlastně úplně nejpříznivější pro tu těžbu a má tam ta těžba velký problémy a zdravotní poškození obyvatelstva v těch břidličných zónách, tak v České republice prostě už sledem třeba i prostě obyvatelstva tak nelze nic podobného aplikovat a myslím si, že ani v Evropě. V každém případě je nutno podotknout, že zásoby, které tady jsou, nejsou nějakým způsobem ověřené. Těžko posoudit, zdali může těžba břidlicového plynu přispět k naší ekonomické soběstačnosti ani ne, ale podstatnému ekonomickému efektu z hlediska zajištění spotřeby plynu v této republice. Za mne jako za představitele samosprávy případného průzkumem vyčeného území už přes rok trvám na nesouhlasu s průzkumem a případnou těžbou pro vyhledávání a následné případné těžení břidlicového plynu na území Českého krasu KKO Berounsko. Můj postoj k této diskuzi já velice vítám, ten dnešní workshop, protože o složitých otázkách je potřeba mluvit, je potřeba je medializovat, je potřeba si vyměňovat názory a je potřeba hledat argumenty a ty argumenty si vyměňovat. Workshop je velice zajímavý, líbí se mě to, je to trošinku pro mě nespravedlivý v tom směru, že mám tady asi takovou roli, že bych měl vysvětlit úplně nejvíc a v tom krátkém čase prostoru se prostě do toho nedostává. Ta metoda je sama o sobě složitá a pak vlastně i ty dopady, které jsou, tak jich je tolik, že prostě v tak krátkém časovém prostoru je to velice obtížné těm lidem sdělit. Byť někteří už jsou připravení a bylo to jako velice zajímavé, že čas mě ničím bude zaskočit. Dnešní workshop je třeba hodnotit dobře, z hlediska toho, že tady byli zástupci všech stran, to znamená od povolování průzkumného území přes legislativu, přes víceméně úřady, které budou nějakým způsobem vstupovat do toho řízení o možném povolení průzkumu, o možném povolení těžby. A pokud jde o dnešní workshop, tak jsem nesmírně vděčná za pozvání a za možnost se vlastně vytřípit názory a nasát atmosféru akademické půdy, protože to mezi studenty bylo skutečně osvěžující. A můj hlavní dojem z dneška je, že kdyby existovala legislativní a politická čistota, tak pak by bylo skutečně možné ty věci řešit mnohem méně emocionálně a mnohem více racionálně, protože
protože dneska tady se ukázalo, že opravdu zdravý rozum existuje. Bohužel stárnutím a napalováním civilizace a právě těch různých humanistických a politických vlivů se pod tím všem ztrácí. Tak jako náměstek ministra životního prostředí, moje jméno je Tomáš Tesář, jsem se strašně rád zúčastnil tohoto workshopu, kde skutečně v té organizaci byly obsaženy všechny varianty toho problému. Studenti dostali příležitost zaujmout různá stanoviska a pod vedením, řekl bych, v některých případech i antagonisticky naladěných vedoucích týmů, ta debata byla velmi břitká, ale kultivovaná. A jsem rád, že takovéhle zásadní téma, které se dotýká životního prostředí na jedné straně, na druhé straně energetiky a pohodlí života v České republice, tady bylo takto zevrubně a přitom velmi gentlemanský program. Já si myslím, že tenhle workshop byl zajímavý jak pro studenty, tak pro nás, protože my jsme poznali jsme argumenty z jiných stran. Bylo pro nás dobré zjištění, že všechny ty strany snaží racionálně diskutovat, neomezit to jenom na nějaké emocionální výlevy, a si myslím, že to je ta správná cesta na to, jak dojít ke kvalifikované rozhodnutí o tom, jestli u nás má přežitý plyn budoucnost nebo ne. Co se týká dnešního workshopu, já jsem maximálně spokojený, protože ten workshop nebyl pro mě ani tak o metodě hydraulického štěpení, ale byl o práci se studenty, s mladými lidmi. A já jsem to vyzeknul na závěr, nevím jak u ní, ale já jsem se dneska hodně naučil.